Česká televize uvádí francouzsko-německý seriál. Drachů. Mazánek. Já se mi to líbí. A já nevyskavíš. Tak na zdraví, chlapi. A ještě jednu. Janely, co bude s tím dračím biftečkem? Mám už hrozný hlad. Nejdřív zaplať svý dluhy, ty žebráku. Abys mi nejdřív musela vysvětlit, čím, moje milá, nemáme zakázky. V té slotě žádnej drak ke dveřím nepřiběhne. Není co lovit. Aha, a jak to, že mají teda bratři forstolové kapsy plný zlaťáků? Ne, moje drahá Janely, nechme minulost spát. Radši si zpříjemníme současnost s dalším kouskem vaší lahodný paštiky. Skáčeš kolem těch tulpasů a tví kámoši sedějí na sucho. To nemáš kouskat cti v těle. Mám hlavně hospodu a forstolové platěj na dřevo. To je důležitější než kamarádčoft. Jistě, milý Gilberte, už běží. Máte pravdu, zapomeňte na staré křivdy. Z těch dvou bráchů jednou nadělám vepřovou paštiku. Pozor, návštěva. Tak, Georgi, ještě jednu na cestu domů. Jasně, ještě jednu na cestu domů. Aby se nám líp šlapalo. Na zdraví. Ale to je přece erb toho království Vizmutu. Přece víš tvýho starýho kámoše, prince Karla Wernera z Vizmutu. No jasně, že jo. To je ten hloupej litíř, co kazí ceny, protože maká zadarmo. Poslyšte, poslyšte, mé velevážené dámy a vzácní pánové, království Vizmut hledá lovce draků. No? Na vaše zdraví, Janelin! Příteli, dneska máte zřejmě šťastný den. Před vámi stojí široko daleko uznávaný lovci draků. Máte za sebou dlouhou a únavnou cestu, že? Jistě už máte hlad, ne? A co by si mladý pán dal? Karafu šťávy a k tomu šunku a kuřátko. A samozřejmě tvou slavnou paštiku na můj účet, hostinská. Ale jdi, a z čeho to chceš zaplatit? To nic, je to veselá kopa, ona je tak vtipná. Co? Mám rozjednanej bezva kšeft, věř mi. Vždycky, když ti uvěřím, tak dávám v sázku svý živobytí. Hele, když to nevíde, svatosvatě ti slibuju, že budu 6 měsíců mít nádobí. Celý rok. Dobře, ruku na to. Říkám si, proč království Vizmut hledá lovce draků. Proč se o to nepostará osobně princ Karel Werner? Proč asi ten fracek zvládá tak akorát ochranu vdov a sirotku? Ne, bohužel se náš princ Karel stal nešťastnou náhodou nedávno obětí draka. Cože, vážně? U dračího zubu to je skvělý. Chci říct, to je teda strašně smutný. Jeho rodiče teď vypsali vysokou odměnu pro toho, kdo tu bestii zabije a jejich syna pomstí. Ale asi se nenajdou lovci, kteří budou mít odvahu postavit se té příšeře. To je fakt, většinou radši nasávaj. Ať služíš! Dost bylo povídání, jistě už se chcete pěkně prospat, co? No, ale já bych se měl ještě porozhlednout po dalších lovcích. Jo, ale proč? Máte ty nejlepší, jediný, co teď potřebujete, je odpočinek. Tak, dobrou noc! A kdo zaplatí účet, prozradíš mi to? Samozřejmě já, Janely. Mám totiž rozjednanou smlouvu století, ale proto nesmí ze svého pokoje. Nesmí nikoho vidět a s nikým mluvit. A když ho k tomu královsky pohostíš, tak se budeme všichni topit v prachách, holka moje. Občas mám takovej pocit, že už jsem to všechno někdy slyšela. Přicházejí pánové Gvizdo a Liančů v hodnosti lovců draků první třídy.
pěkný tady, to jo, moc pěkný, jaj, to hrozný. Kapesník honem! Pane králi, paní královno, my hned udeříme, my se draka nebojíme a v Turánu ho navždy vyřídíme. Musíte ho dostat toho, co zabil, mýho malýho Karla Wernera. Přesně tak, odděláme ho, protože ta bestie je teď ochablá, když se zrovna nažrala. Já na něj byla tak pyšná. Můj malý mazánek a takovou pěknou postavu si vypracoval. Každé přání mi uměl vyčíst oči. A taky byl můj poslední dědic. Potlouká se tady moc draků. No jo, Karel Werner byl tak dobrý, tak urozený, tak bezvýznamný a všem bude moc chybět. Ano, a proto bych rád, tedy my bychom rádi, královna a já... Všechno ve mě volá po hrozné pomstě! Spolehněte se, veličenstvo, prokážeme vašemu potomku veškerou úctu, protože váš Karel Werner byl také naším dobrým přítelem. Prosím, zde váš podpis. Na tak dobrého přítele mi to přijde velice drahé. Ale veličenstvo, Karel Werner byl také náš velice drahý přítel. Dobrá, ale jen mé neštěstí mi vede ruku. Růza! Tohle muselo udělat hodně velký zvíře. 5 000 zlaťáků, hele, chápeš vůbec, co to znamená, Lianču? To znamená, že si můžeme konečně dovolit ten náš malej statek. Ať je chudobo a ahoj, krásný živote. Problém, kaput, hrůza. To je přece meč prince Karla Wernera, boj s drakem musel být dost krutý. Tak tomuhle se říká rozebraný na součástky, že jo? Schováme tu svatého Jiří a budeme pokračovat pěšky. Moc těžký, moc malej. Moc práce. Hector všechno sám. Vzácní pánové, neměli byste pár drobných nebo něco k jídlu pro chudého žebráka? Karel Werner? Kdo je to? Tak co je zase tohle? Podle smlouvy má být mrtvej a ta smlouva platí. Ten boj s ním nepochybně otřásl, takže ztratil paměť. Jo, nejenže je praštěnej, ale ještě mu straší ve věži. To Karel Werner, nemrtvej, tralala. V takovém stavu ale nemůže zůstat. Mně takhle připadá docela fajn. Každopádně nemůže zpátky k drahým rodičům, dokud nezabijeme toho draka. Jinak by nám to naše bohatství taky rychle řeklo, pápa. Jakže? Vy jste bohatí. Poslouchej, ty strašáku, jak si na tom? Nemáš chuť jít s náma na toho draka? No ne, to je příliš nebezpečné. To má pravdu, už si toho draka vyzkoušel, ale třeba nám může poradit. Dobře, a určitě by to bylo úžasný pro takovýho troubu, jako je on, pomáhat dvěma tak slavným lovcům draků. No mně by se taky jako bojovník hodil, jestli se mu někdy s trochou štěstí vrátí paměť. S trochou štěstí, no jo, s trochou štěstí se mu ta paměť vrátí co nejpozdějc. Vzpomenete si vlastně ještě na toho draka, co přepadl tu vesnici? Hele, z tvýho vyptávání je ještě zmatenější. A vůbec, co se tím změní? Drak je drak, nebo ne? Aha, ano, a byl obrovský. Máma mi ho ukazovala a říkala, když to jídlo nesníš, tak přijde a sežere tě. Strašně jsem se bál. Teda, vypadá to, že ani šlechtic nemusí mít snadný dětství. No tak, náš drak už se asi dneska nevynoří, takže bych navrhoval přespat tady. Co vy na to? Já jsem pro seženu něco k jídlu. No poslouchej, co to má znamenat. Musíš se snažit, nepřišli jsme se sem válet. Vstávej, musí se rozdělat oheň a připravit jídlo. Jasný? Já zatím budu trochu přemýšlet. Nefér, Hector, všechna práce. Já to udělám, Hektore.
Karel, kámoš Hector. Ty taky, Hektore, jsi můj kámoš. To dobrý paráda. Co je? Hele, Gvizdo, jak dlouho by u nás měl Karel Werner zůstat? Chci říct, že jednou se přece musí vrátit domů. No jasně, jistě, jenomže já nevím, kdy dostaneme tu odměnu. To ale není správné a ty to víš taky. Hele, musíme hlavně koukat, jak si přijít na svý. Karel Werner se narodil bohatý. Přijde ti to nějak zvlášť správný nebo v pořádku? Kdo ti asi zaplatí za nic nedělání, Hektore? My přece Hektorovi neplatíme. Jasně, že ne, taky nic nedělá. Dobrý den, Karle Wernere, už v plné práci? Ale samozřejmě, pokládám si přece za velikou čest smět pomáhat dvěma takovým slavným lovcům draků. Asi to už nevíte, ale jako lovec draků jste taky proslavený. No, neposmívejte se, my jsem přece jenom chudý žebrák. Mohl bych vás něco o lovu naučit, jestli chcete. Toho, vážně? Díky, Hektore. Draci jsou hodně silní a divocí. Nedají se chytit přímo, ale jen pomocí lsti. Pomocí lsti? Aha, to je vážně velmi inteligentní postup. Děkuji, Hektore. Například byste měl vždycky stát proti větru, abyste se neprozradil pachem a držet se ve stínu, aby vás neuviděl. Liančo, můžeš na chvíli, prosím? Hele, chlape, proč tohle děláš? Jestli budeš takhle kdekomu prozrazovat naše malý triky, brzy půjdeme o žebrácký holy, na to vem klidně jet. Ale Karel Werner není kdekdo, je to přece lovec, stejně jako my. To je, ale na druhé straně vůbec ne. Karel Werner je privilegovaný šlechtic, princ, s ním my nemáme nic společného. No o všech čertů, co na tom slaboduchým frajírkovi pořád máte. Dobré jitro, přeji, pane Gvizdo, to je dnes krásně, vidíte? Mohu vám nějak pomoci, já vám tak rád pomáhám. Zatraceně, ten týpek mi jde čím dál tím víc na nervy. Hektor, chudák. To je Apis Cornelius Bellicarius, neboli kokonový drak. Pozná se podle charakteristicky rozvětvené tlapy. Otisky jsou hluboké, vypadá to na velký exemplář. Stopy jsou čerstvé, musí být někde poblíž. Tenhle drak je skoro nezničitelný. Bylo by lepší dojít pro svatého Jiří a napadnout ho ve vzduchu, protože jeho jedinou slabinou... Já nevykládej dál, chlape, klidně mu dej i poslední košili, co na tom záleží. Co? Vy byste to pro mě udělal? Jasně, že by to udělal. A hele, co kdybychom k tomu přidali ještě 50% podílu ze zisku a kompletně zařízený zámek, služebnictvo a stáje? Oh, můj milý pane Gvizdo, byste ke mně opravdu moc hodný a vaše velkorysost je nekonečná. Mamlas je fakt otravnej. Nikoho otravnějšího snad nenajdeš. A co má znamenat tohle? Utíkají ze své vesnice. Nejspíš tam zahledli draka. Krásný dobrý den, lidé drazí. Rád bych vám představil vašeho zachránce. Postrach všech dračích potvor, noční můru všech nejstrašnějších zrůd. To je on. Liančo, neporazitelný lovec. Co kdyby ses taky trochu namáhal, chlape? Tvoje show vždycky udělá dojem. Za skromnou sumičku 100 000 zlaťáků vás navždy osvobodíme od toho strašlivého draka, co teď pustoší váš kraj. Hele, ale my přece na toho draka už smlouvu máme. To vím taky, ale beru v úvahu i naše mimořádné výdaje. Teď musíme živit taky Karla Wernera, ne? Ale o takový sumě se nám může jenom zdát, pane. My sotva stačíme zaplatit daně. Jo. Královna Svizmutu a ta její parta nám nechávají akorát tak suchý z nosu. A je její syn, princ Karel Werner? Ten si říká rytíř, ale myslíte, že ochrání svý lidi před drakem? Kde pak? Proč by to dělal? Ten má plný ruce práce s tím, jak se polívá voňavkama a nacásá se před zrcadlem. Váš princ Karel Werner je asi v skutku odporný zjev. No, výborně, pod to bych se podepsal.
Neznám tě od někud, chlapče. Nedělejte si starosti, drazí lidé. Pánové kviz do Aliančů vás od toho draka osvobodí a vůbec nic za to nebudou chtít. Protože jsou oba ušlechtilí. Je to vůbec možný? To je fakt osel. Ten, kdo si může dovolit makat zadarmo, není ušlechtilej, ale vděčí za to svý rodině a prachům, který díky té rodině má. Pozor, letí, letí. To nebude jednoduché. Žádný strach, mladá dámo, už jdu! Hurá, jdu! Stojte na kokonového draka, přece nemůžete jít ze předu! No, ten je fakt nenapravitelný. Oh. Hector, běží! Už je vás na něj dost, bude líp, když zůstanu tady a budu se dívat. Jo, a s trochou štěstí budu mít tu odměnu celou pro sebe. Pomoc! Hurá, hurá! Hurá, hurá! Já jsem ti nic neudělal, já ty chlápky vůbec neznám. Pomoc! Liančo! Ne! To ne! Hector tu sám, konec Liančů kvizdu. Haló, je tu někdo zatraceně? No tak, Hektore, tak mi konečně pomoz. Vidíš přece, v jaké jsem choulostivé situaci a k tomu jsem se ještě praštil do hlavy. Kámoš. Tak ale není čas na citové výlevy, příteli. Musím své věrné druhy vysvobodit ze spáru té hnusné bestie. Hektor, taky musí. Prostě jako vždycky. Já, Karel Werner z Vizmutu, nenechám ve štychu ty, kdož mi stáli po boku, když jsem byl sám nemocen a zmatený. O, Karel plán. Jistě, příteli, připravíme vrtulník a napadneme tu bestii ze vzduchu s otevřeným hledím. Nedobrý plán, riskantní. Liančo, vzbuď se. Chrápat můžeš potom. Tak honem, chlape, osvoboď nás. Myslím, že ty kokony jsou moc pevné. Bezva, a co teď budeme dělat? Budeme jen tak čekat, až nás ten drak konečně sežere? A drak už přilétá. Teď je po nás veta. Veta? Co to má být po nás veta? Nic takovýho, to teda ne. Řekni mu, že to nepůjde. Hej, pomoc! U všech svatých, ukaž se, ohavná bestie! To je Karel Werner, musíme mu pomoct. No tak počkej, Liančo. To bych nikdy neřekl, že se jednou budu muset před tím fouňou Karlem Wernerem plazit po zemi. Připrav se na boj, na život a na smrt, nestvůro. Tady jsem. Trochu víc elánu, Hektore, šlápni do pedálů. Drak nás sežrát, Hektor moc
Náš nobl frajírek si nevede špatně. Za ten knipl rve moc sprutka, ale jinak to vypadá docela dobře. Jo, jenže neví, kde má kokonový drak slabé místo. Karle, Wernere, musíš mu zablokovat křídla, to je jeho jediná slabina. Zablokovat mu křídla, ale jak? U všech svatých správně, jen počkej. Hurá do útoku! Pro čest a slávu! No, výborně, Hektore, jsi velmi odvážný druhý pilot. Jasně, Hektor Pašák. To je tedy lovec. Ale nic moc. A vidíš, jak zřídil svatýho Jiřího? Můj synu, tak ty jsi naživu, taková radost, ale ten úbor nemožné. Vážená matko, zabil jsem toho draka jediným úderem a úplně sám. Promiňte, že rušíme vaši radost ze shledání, ale rádi bychom dostali odměnu, jak bylo sjednáno. No to tedy nevím proč. Najeli jsme vás, abyste pomstili smrt mého syna a když je naživu, podstata smlouvy odpadá. Naše dohoda je tím neplatná. Gvizdo, jako výraz mých díků bych ti rád předal tento prsten. Tím, že jsi se mnou zacházel jako s prostým sluhou, otevřeli se mi oči ohledně mého poslání. No ale malá prémie by stejně byla na místě. Nepadá v úvahu, jako s prostým sluhou. A když už o tom mluvíme, mám v plánu rozsáhlé změny poměrů v království, třeba výrazné snížení daní a odvodů. Jsi úplně zbláznil. Buď prosím tak laskav, ať jdi zase lovit ty své draky. A teď vy tři jste buřiči, kteří nepříznivě ovlivnili mého syna, takže zmizte. Taková hamižná a nevděčná sebranka. Necháme Karla Wernera jeho rodičům. Nevědí, co s prachama, ale nic z nich nevypadne. Jsme zpátky a hele, co mám, Jenelin. Není ten prsten krásnej? Ale Gvizdo, tím mě snad žádáš o ruku? Ale ne, to je naše odměna. A jestli chceš něco vědět, tak to není nějaký bezcenný šmuk, ale pravej drahokam s mnoha karáty. Co to povídáš? Jakou má asi hodnotu, to víš? No já bych řekl, že by za něj bylo takových 500 zlaťáků. 500 zlaťáků? Tak to stačí akorát na účet tvýho kámoše. Mýho kámoše? Kterýho kámoše? Já nemám kámoše. Ale počkej, přece, Jenelin, to je nedorozumění. Jaký nedorozumění? Já ti naopak rozuměla až moc dobře. Měla jsem pána královsky hostit a za žádných okolností ho odsud nepouštět. Jen jsem tě na slovo poslechla. Liančo, drž mě, nebo mě přestane poslouchat něco jiného. České znění připravili Filip Švarc, Pavel Šrom, Tomáš Juřička, Klára Nováková, Valerie Zavacká, Helena Kavková, Jarmila Hampacherová, Klára Maté, Zdeněk Dušek, Hana Somolová, Pavel Fuchs, Alena Poledňáková a Libor Hruška. Česká televize 2013.